Vítám všechny diváky u dalšího unboxingu. Jak vidíte, není to žádná zásilka ze zahraničí, nebo takhle, je to zásilka ze zahraničí, ale nepřišla mě, ale mému kámošovi, přes kterého jsem to objednával. A takže není zabalená v originální krabici, mají tady naházenou v tašce, ale je to větší zásilka a myslím si, že její obsah by vás mohl celkem zajímat. Už jenom transformeři fanoušky. Takže jdeme na to, protože je toho trošičku víc. První věc, kterou tady mám, co mi dorazila, je Autobot Twinferno z Titan Returns. Jak vidíte, tak obsahuje i malého Titan Mastera Daburu, což absolutně nevím, co je zač. Nicméně Twinferno má výborný transformační mod do dvojhlavého draka a osobně myslím si, že Twinferna přímo neznám, nebo mi nic ten charakter neříká, nicméně ten transformační mod je fakt pěkný a myslím si, že, nebo klidně bych i typoval, že ho využijou v Power of the Primes sérii, kde budou vydávat terrorkony, kteří se transformují do různých takových draků a pravděpodobně ho repaintnou nebo remoldují. Protože sice si teďko nevybavu přesně, jak dragonkoni všichni, terrorkoni všichni vypadají, nicméně tuším si, že nějaký dvojhlavý tam byl drak, nevím, jestli vypadal přímo takhle. Každopádně Twinferno se mi strašně líbí díky tomuhle tomu modu, který se transformuje, myslím si, že je velice zajímavý. A rozhodně patří k těm lepším Titan Returns figurka, už jenom vzhledově. Co se týče série Titan Returns, tak dle mého názoru velice povedená. Je to zase o něco level up nahoru oproti Combiner Wars. Co se týče propracovanosti a designu figurek. Další novinkou, která mi dorazila, je Transformers The Age of Extinction, ne Age of Extinction, The Last Night, Dinobot Slug. Nicméně Dinobot Slug právě vyšel už v Age of Extinction. Jak jinak, když tam jakoby slibovali Dinoboty a Dinoboti byli jedním hlavním lákadlem. Nicméně tenhle ten Dinobot Slug se liší od své minulé verze hlavně tím, že má daleko lepší a korektnější barvy s filmem. Jeho předešlá verze, která byla v Transformers Zánik, Age of Extinction, byla strašně barevná, byla fialovo červená a celkově Dinoboti v této sérii byli děsně křiklaví, vypadali jak prostě jak nějaký klauni z cirkusu. A díky bohu za to, že je začali vydávat v další sérii vlastně už korektně barevné nebo s barvami ne tak křiklavými. Takže já jsem tentokrát se to fakt vypadilo, že jsem počkal s koupit Dinobotu a teď si můžu koupit v barvách, které jim náleží. Jelikož v další wave, v další sérii vlastně z Transformers The Last Night vyjde i Strafe Pterodactyl, který bude též dobře barevný a samozřejmě i ten Dinobot, ten velký s tím hřebenem na zádech, furt vypadává jeho jméno Scorn, tak ten tam samozřejmě vychází jako Voyager v červené barvě nebo v takové cihlové, která vypadá taky výborně. Dáme detail. Opravdu Slug vypadá tady hodně dobře, dokonce tady vepřu použili fotku z filmu, abyste viděli, že ty barvy jsou opravdu takové nebo hodně podobné předloze. Díky bohu za to. Osobně jsem čekal, že bych si koupil vlastně z Transformers Age of Extinction ten pack Dinobotů, kde jsou jakoby v korektních barvách, ale tohle to bude daleko lepší už z toho důvodu, že právě Scorn zde vychází jako Voyager a ten Voyager je daleko povedenější než ta deluxe figurka, která vyšla minule. A samozřejmě ten největší hřeb tohoto unboxingu je tahle velká krabice. Je to figurka, na kterou jsem se těšil strašně dlouho a kterou jsem plánoval strašně dlouho koupit, hromadu let. Nejdřív jsem plánoval samozřejmě původní její G1 verzi,
a když ji vydali znova v Titan Returns sérii jako lídra, tak jsem si říkal, bomba, tak jdu do tohle z toho Sixshota, který vychází právě zde, protože to bude daleko povedenější verze z více detailů než G1-čková. Ano, jak jsem zmínil, je to Decepticon Sixshot. Těm, který není znám, je to jediný Transformer, který se transformuje do 6 věcí. Co se samozřejmě týče figurky. A tuším, že v G1-čce byl taky jako jediný s touto vlastností. Bohužel v animovaném G1 filmu neměl tolik prostoru. Byl tam pouze jedný scéně, protože se objevil až ve 4. řadě. A jak všichni víme, čtvrtou řadu skrouhli pouze na 3 díly. Takže bohužel Sixshot nedostal tolik prostoru, kolik by si zasloužil. Nicméně v šílené stupidní verzi 4. řady z Japonska, Transformers Headmasters, se ten prostor měl a patřil vlastně k jedním z nejlepších postavách, co v tom animáku byla, protože ten animák byl fakt děsběs. Takže samozřejmě v komiksech a hlavně v IDV sérii je to velký borec, jeden z Decepticonů, s kterým si fakt nesluší zahrávat. A ta postavička, ta figurka, jak vidíte, je opravdu hodně, hodně propracovaná a detailní. Vidíte, že Hasbro ustoupilo od Paintu a lepí tam samolepky, což mě osobně teda celkem vytáčí. Že používat samolepky je ten největší oprus, protože se pak vám můžou začít sloupávat. A zde na druhé straně vidíte samozřejmě Headmaster, jak většina z Titan Returns figurek. A zde vidíte, jak se vlastně transformuje na ty další věci. Dokonce má i Beast Mode, jak vidíte. Další samozřejmě postavičky v sérii jsou Trigger Happy, Voyager Megatron a Leader Soundwave. Aneb, zde vidíte, kolik figurek z Titan Returns u nás nevyšlo, předpokládám, a dávám tomu hlavně za vinu pátému filmu, jelikož figurky z Titan Returns právě ustoupily v Evropě díky tomu, aby dali prostor figurkám z The Last Knight, které ku podivu tady vychází snad téměř všechny, až na lídry, takže aspoň to. Nicméně hromada krásných figurek z Titan Returns zde nevyšla a pravděpodobně už ani nevyjde. A tenhle unboxing bych uzavřel takovou třešničkou na dortu, kterou jsem si koupil v Comics Pointu. Byl jsem celkem překvapený, že to tam prodávají. Už to není žádný Transformer, je to ze Star Wars, Star Wars z Black Series. A když už tu máme zapárnu tu Star Wars epizodu 8, tak to uděláme trošku tematické a doplníme moji sbírku o vlastně snad první charakter z 8. dílu a jejím elitní pretoriánská stráž, anglicky Elite Pretorian Guard. Tyhle ty hoši mají různé podoby, nebo různé helmy aspoň, a jiné zbraně. A tvoří fakt jako takovou výbornou elitní gardu z 8. epizody. A upřímně strašně se mi líbí jejich design. Mají takové strašně drobné plátování na rukou a ty helmy jsou taky dosti zajímavé. A samozřejmě mají i nějaký armor na rukou, na hrudníku. A zatímco spodek vlastně se zachovává stejný látkový, jako tomu měli původní císařovi gardisté. Samozřejmě tato prátoriánská stráž patří k Supreme Leaderu Snokeovi. A já doufám, že v epizodě 8 budou mít nějakou zajímavou aspoň bojovou scénku nebo nějaký zajímavý screen time a že nebudou pouze tam někde stát jak imbecilové, stejně jako to bylo u Royal Guardistů v předešlých epizodách. Protože už takhle tam nafocují na promofotky krásné bojové pózy. Takže rozhodně rád bych je viděl nějak v akci. A 100% se můžete v brzké době těšit na recenzi téhle figurky už hlavně z toho důvodu, že teďkonc to bude dosti objektivní vzhledem k epizodě 8. Zatím teda jsem ji neviděl, jdu na to ve středu a co jsem slyšel za názory, tak zatím jako hodně kladné názory.
lidi jsou z toho poměrně nadšení, což mě překvapuje a tak trošku mě to navnadilo, že by to zase nemusela být takový průser jako epizoda 7, takže rozhodně to doufám bude lepší, těším se na to a vy se můžete těšit v budoucnu nebo v brzké době na recenze těchto z těch figurek. Samozřejmě Sixshot bych taky strašně rád zrecenzoval co nejdřív. Jak víte, mám tady ještě nějaké Hot Toys figurky, které je potřeba zrecenzovat. Takže se nám to zase tady kopí na ty Vánoce a určitě ještě k tomu po Vánocích něco přibude. Takže myslím, že do budoucna do příštího roku bude opravdu hodně co recenzovat. A vy si tady můžete v komentářích tvořit seznam, co byste nejradši v brzké době viděli. Protože opravdu je to hodně. A potřebuji se samozřejmě k tomu všemu dostat a doufám, že mi pomůžete teda s výběrem toho, co první se má recenzovat a co má první přijít na řadu. Tím pádem pro dnešek by to bylo ode mě vše. Já se vás těším u dalších videí a určitě se setkáme i u dojmu právě ze Star Wars epizoda 8 a doufám, že se mi podaří v brzké době natočit i zpětně dojmy na Justice League, kterou jsem opomíjel, hlavně teda kvůli nemoci, ale rozhodně byl jsem na tom v kině a myslím si, že ten film by určitě zasloužil i takhle zpětně nějaké mé komentáře. Takže pro dnešek je to teďko už opravdu vše a mějte se.